Hammamet je středem turistického dění na tuniském pobřeží a současně největším letoviskem v zemi. مرحبًا بكم في تونسنا العزيزة. مرحبًا بكم في نجد الفراتي. نحن دائمًا في انتظاركم. دائمًا في انتظاركم. دائمًا في انتظاركم. إخواني أخواتي مرحبًا بكم مرة ثانية في تونس الحبيبة وفي نجد الفراتي خاصة. Ahoj, vítejte v naší milé zemi, v Tunisku. A zejména vás vítám v hotelu Fouraty. Budeme se těšit na vaši návštěvu v Tunisku a hlavně v hotelu Fouraty. Hotel Fouraty leží přímo na vlastní písečné pláži. Hotel je vybavený moderní recepcí, restauracemi, bary a dalšími zařízeními vhodnými pro volný čas. Nechybí ani vyžití pro malé děti a minigolf. Součástí hotelu je venkovní bazén, ale také krytý a dětský bazén. U bazénu i na pláži, která je v těsné blízkosti hotelu, jsou k dispozici slunečníky zdarma.